Stradivari žil 92 let, vyrobil 600 houslí a v posledních letech vyráběl housle, která mají jména a příběhy. Nejnovější technologie, a ty dnešní jsou velmi dobré, se nedokážou ani přiblížit zvuku houslí Stradivari. Mezinárodní asociace výrobců houslí se mnohokrát pokoušela odhalit mistrovo tajemství, ale na nic nepřišli. Existují nejrůznější logická vysvětlení. Dřevo bylo jiné, doba byla jiná. No co jen chcete, řekněte mi prosím, v čem je podle vás tajemství takových mistrů Stradivariho houslí? A to ti mám prozradit tady? Teď před všemi? Ano. Ano, prosím, řekněte mi to. No řekněte mi, jak je možné tvořit tak, aby dnešní technologie makro, mikro... Toto všechno není důležité. Ne. Nejprve musíme pochopit, co se děje v našem uchu. Tady, v tomto fyzickém? Co se děje uvnitř našeho skutečného ucha? Přesně, co a proč může způsobit takovou reakci jako jeho struny? Tedy jak do nás mohou tyto zvuky proniknout? Je v tom nějaké tajemství? Je tam tajemství. Je tam tajemství? Ano. Ale myslím, že ani sám Stradivari o něm nevěděl. On jednoduše pracoval. A tajemství spočívá ve zvláštní kombinaci zvuků, tak, které působí na srdce. Zde je třeba myslet na to, aby nejprve reagovalo srdce a pak to slyšelo ucho. Úžasné. To je nejdůležitější. A nikdo to neví. Ano, samozřejmě. To znamená, že to jde od srdce k uchu a pak již ke všemu, ke všem, ze srdce? Ano. No myslím, že sám Stradivari to nevěděl. Nevěděl. Neznal tuto vnitřní podstatu. To znamená, že byl spíše vykonovatelem nějaké vůle? Jeho ruce, jeho samotného poháněla vnitřní intuice. Rozumím, a tam by se to bez tvořitele neobešlo, co myslíte? Ne, samozřejmě, že ne. Nefungovalo by to? Ne. Je to tak, že je vybrán obyčejný člověk, o kterém se začne hodně mluvit, ale ve skutečnosti je tento člověk vyvolen a jeho prostřednictvím je předáváno takové tajemství. Může být toto tajemství ukryté ve všem, nejen v houslích, nejen ve violončelu? Ano, ano, ano. V čemkoliv, nejen v hudebním nástroji. Zvuk musí projít nejdříve ne do ucha, ale do srdce a teprve potom z ucha vychází. Vychází z ucha? Ano. Dnes nám předkládáte takové revoluční ano, myšlenky. Ano, ano. Já neslyším uchem, takhle vás teď slyším, že? Ano. Neslyším ušima? Ne. Srdcem. Má slovo vlastnosti zvuku, jak tvrdíte? Samozřejmě. Takto se slovo reprodukuje. Člověk, který musí najít slovo, které pronikne do srdce a teprve potom je slyšet. Ano, ano. Existují nějaká taková slova? Existují. Ale jak můžeme my v naší vědě najít slova, která... My studujeme tuto vědu ne ze zvědavosti, ne pro znalosti. A jak můžeme najít taková slova, která proniknou do srdce a pak... No, je to velmi jednoduché. Zeptal jsem se na to Rabaše. Vašeho učitele. On říká... Ty jsi slyšel, co říká modlitba? Šma. Šma Michael. Byl jsem překvapen, ale proč Michael? Je to modlitba Slyš Izrael. Ano, ano. Protože Izrael je běžné jméno. Takže ve skutečnosti poslouchej Michaeli? Ano, můžeš sem vložit každé jméno. No. To je výzva k srdci. Poslouchej Michaeli, ano? Ano. A pak začíná správné skládání? Ano. Modlitba Šma je považována za jednu z nejvyšších modlitb. Ano? Samozřejmě, ano. Ano. Nyní se dostáváme k tomu, že modlitbu nejdříve ji přesně slyšíme srdcem. Ano.
a teprve potom uchem, pokud ji vůbec slyšíme. Pak se vás znovu zeptám, vy stále trváte na tom, že modlitba člověka, obyčejného člověka, je významnější než modlitby zapsané třeba mudrci kabalisty? Neustále tvrdíte, a co mě trochu překvapuje, že i lidé o tom píší, že modlitba, kterou člověk říká, tak jak mluví, tak jak se i modlí, je důležitější než modlitby doporučené. Ano, protože cítí. Právě v jeho srdci dochází k takové vnitřní rezonanci s vyšším slovem. Proto je to ta nejvyšší prosba ke Stvořiteli. Chcete tedy říci, že když člověk takto dojemně prosí, slyší nejprve zhora? Ano. Nerodí se to v něm? Samozřejmě, že ne.